Krásné dobré ráno, já vás zdravím u dnešního videa a jak vidíte, my s Adámkem pádíme na bazén. Adámek si sebou tahá tady to lehátko, do kterého se nevleze, ale na které velmi jednoduše sedne a on si tam i strčí, tady tak ruce prostrčí a plave. Takže my jdeme plavat. Žádulko. Pomalu. Tak, počkej, musím zmačknout tady. Pojedeme. Těšíš se na bazén? Drž to pořádně, ten svůj kruh. Jo, pojedeme plavat. Běž. Tak, a ty už to přesně víš. Damek je tady jako doma. Tak a tady je parkoviště, tady musíš počkat na mě. Tak a pomalu. Tak, ukaž. Tak, nic nejde, je to dobré. Jdeme. Včera tam nebyl skoro nikdo. Čachy, čachy jdeš dělat, že? A baba vybere. Baba jde dělat čachy, čachy. Tatínek ne, tatínek je v práci. Adam má na sobě už plavky. No, nechej, to je na čištění bot. Nechej, tam si lidi očistí boty. Pojď, Adi, tady. Tady musím já dát, ale nemusím. Myslím, že tady musím dát kartu. Tak, jdeme. Rovně, ano, tam. Správně, tam je čachy, čachy. Bába, čachy, čachy. Tak, už jsme tady v šatně, dostali jsme dva ručníky velké. Já si tady odložím tašku a Adi, pojď, vyzlačem se. Adi, ti dám tvůj kruh. Máme si tady ty naše věci, šup, šup. Mamka. Počkej, nech já vydám. Tady to je, co? Tady máme ručník ještě jeden. Tady já dám ty sklenečky tvoje. A dámku, nikoho neslyším, tady je šance, že tam budeme sami. Dneska. To by bylo super. Tak, počkej, počkej, ještě tady máme, aha, ještě tady máme mikinu. Tak tu hodíme sem. Jejda. Tak, počkej, mamka to tady otevře. Šup, běž, Adame. A někdo tady asi je. Tak, udělej hačí. Tak, čachy, čachy. Thank you.
Adámek se rozhodl, že chce dělat háji. Podívej, tady přikryju, jestli chceš. Co můžeš přikrýt? Je to krásné. Máma hájí? Máma hájí a baba hájí. Tady máme krásný výhled, že Adulko? Tam je naše loď. Boat je tam, ano, tam je naše loď. Máme to tady celé pro sebe, že jo? Jak se plave ručičkom, jak to tak proučili? Ručička, ano, správně. Krásná šabička. Jdeme. Adi, Adame, pojď tady jdeme. Tady. Pojď. Šup, do šatny. Tak, vidíš, tak. Super. Zavřeme tady. Bye bye, čachy, čachy. Tak. Tak, my jsme si to s Adamkem teda užili na maximum. Bylo to super, byli jsme tam vlastně hodinu a 15 minut. Takže dostatečně a on už teďka zíve je úplně vyřízený. Že Adámku? Dělal z čachy čachy? Dobrý, bába. Bába dělal čachy čachy, ano. Pojď, tady ti teďka trošku vysuším hlavičku, jo? Půjdeme večer dělat čachy čachy? Já. Jo, půjdeme. Ale teď už jsme tam byli hodinku a 15 minut. To je tak akorát na tebe, víš? Nemůžeme tam být zase moc dlouho, by ti nebyla zima. To není zdravé, jak jsi vyřízený, úplně jsi vyplaval. Tak já jsem Adulovi vyfoukala trošku hlavu. Ano, nom nom. A počkej, máme tady ještě to nom nom, máme. Jsem přinesla tady dobrutku, ale moc toho Adulko nedostaneš, protože přijdeme domů a budeš papat. Že jo? Tak na vytáhni si nom nom. Tak, bylo to super. Užil jsi? No, vytáhni to. Oh, jde to těžko? Ne. Ne, maminka ti vytáhne? Oh, já ti vytáhnu jeden, jo? Oh. Tak. Tak, prosím, nom nom. A to stačí, protože budeme papat doma. Jo? Tak, máme to všechno, dáme ti bodky. Tak. A počkej, tady to musíme vzít i ručníky. Podívej, Adi, počkej. Tady. Ručníky hážeme tady. Pojď, maminka si vezme tady tašku. Vezmi si svůj kruh, vezmi si svůj bout. Tak, loď vem. Tak, a půjdeme, já ti otevřu dveře.
a půjdeme... Oh, šmárujeme domů. Adámek celou cestu, slyším jenom nom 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 nom, takže ten má hlad. To jsem ráda. Pojď, musíme jít tady, Ady. Tady, ne, tam nejdeme, tady musíme jít. Tady. Aha, se nám to otevřelo. Tak. Vidíš, nám to otevřelo, pomalu, jestli nejde auto. Thank you, šikovný, prosím. Tak, a jdeme. Tak, karta nám otevřela dveře, můžeme jít. Tak, a tady si to hezky zmáčkni a pojedeme. Šup. Ty už jsi profí. Zazvoníš u nás? Udělej cink cink. Zazvoň, udělej cink cink. Tady. Tady, podívej. Zazvonil jsi. Luka musí najít tu kartu. Tak, super. Super. Tak, už můžeš otevřít. Tak, jdeme. Tak, už jsi zazvonil. A jdeme. Ears, ano, slyšel jsi, že? Tak, počkej. Tak. My jsme zpátky a Adam tady úplně vyřízený. Bude spát. Ještě ale se napřed nají. Já jsem včera dělala vepřové takové maso s takovou hořčicovou omáčkou krémovou. Vždycky to natahuješ, no? Tak pojď, akorát si dáváš na blbou nožku. Ne, nedáváš, dobrá noha. Tak, ty. Tak. Kdy my jsme tady zapomněli dát ten strach. Tady, takto. There. Jedna papučka. Dáš si druhou? Tak. Natáhni to. Tak, tak, výborně. A tam nožičku. Výborně. Máme papučky a jdeme papat. Udělej si sít, ano, hačí na sít a jdeme papat. Tak. Tak udělej si hačí. A je teplo. Mama sít. Mama sít, udělá mama hačí. Yeah. Jo. Tak. A to je popelník, no. Ten my nepotřebujeme. To je taková nádhera, prostě mít možnost takto vylézt ven na balkon. Na takovou terasku a dát si tady oběd. Je teplo, já mám zase na sobě jako tílko, nebo teda kdybych někam šla, tak bych si na sebe dala asi svetr, jo, ale tady jsem zaznamenala, že třeba včera já jsem šla v krátkém tričku a nepotkala jsem jediného člověka v krátkém tričku. Němci chodí už, dokonce jsem viděla v zimních bundách a to i Paul, když přišel z práce, tak mi říkal, že snad bylo 22 stupňů. Mě to ukazovalo na telefonu 16, ale 16 nebylo, protože mě to pocitově přišlo strašně jako teplo. I ten vzduch byl teplý. A já nechápu, oni tady všichni chodí už v mikinách a v bundách. Nevím, jestli jsem tak zvyklá z Irska, ale nemyslím si. Prostě fakt bylo teplo. Tak mi to přišlo vtipné. Pojď. Dej si nom nom, na. Daj ti to, potrž si to. Tak. Nom nom. Výborně, tak dej tam zpátky lžičku. Dej lžičku do taléře. Dej si lžičku nom nom do talířku, Adamku. Tak, dej to tam. Maminka to dá na stůl zpátky, jo? Tak, ale napřed spapej, co máš v pusince, jo? Tak, výborně. To je dobré, že? Tak blbnout, to je nejlepší. Se vyblbneš ve vodě a potom dostaneš hlad. Tak, krásně, tady pusinka. No, klidně to můžeš spapat celé. Jo? Schováme, Adamko, ještě tady ten tvůj kruh, nebo teda podle tebe je to loď. A dneska by tady měla přijít uklidová služba, protože je pátek, nevím, kdy tento vlog vyjde, takže nevím, co je za den u vás. Ale tady máme teď pátek, ještě máme i rukávky. No, tam jsou plavecké brýle, to má tatínek, Adámku. To má tatínek na čachy čachy, že? Čachy čachy, ano, dej to tam a pojď, budeme si udělat hají. Potřebuješ si odpočinout, což vyříze. Zhasni, zhasni. Tak. Tak, výborně, zavřeme dveř, no zhasni, zhasni. Tak,
Budeme si udělat hájí, jo? Jak jsem říkala, my máme tu uklidovou službu tady jednou týdně a právě, že je to každý pátek, jo? Takže... Takže dneska tady mají přijít, ale ještě tady nebyli, tak počítám s tím, že asi přijdou, až Adam bude spát. Tak uvidíme. Adam už skoro spal, teď nám tady zazvonil zvonek a doplňujou nám tady minibar. Tak se podívám, co tady doplnila. Ano, tak nám tady dala vody dvě. Jedna je médium a jedna je přírodní. To má jinačí vršek, ale jinak je to stejná voda. Vidíte to? Má jiný úplně vršek. Tři vody a dvě koly nám tady dala. Ne tři vody, dvě vody. Ne, tři vody. Správně. Raz, dva, tři. A dvě koly. No a já si jdu teďka udělat kafe a taky sranda. Včera jsem byla v obchodě a kupovala jsem, chtěla jsem koupit ty kapsule, jo? Tady do toho Nespressa. A protože Paul koupil tady ty od Jacobs nedávno. Normálně tam sedí, je to teda, vidíte, jak to vypadá. Normálně to tam sedí, tak mě ani nenapadlo, že by jako jiné kapsule od Jacobs nemusely sedět. No, a já jsem koupila tyto, které jsou teda Cafissimo a je to teda, co jste mi psali na Instagramu, asi taky nějaká mašinka. Je to vanilka. Chtěla jsem vyzkoušet, jak bude chutnat tady ta vanilka. No, nevyzkouším to, protože prostě se to nevleze do té mašiny. Ale říkám, no, tady to ty normálně používáme. A nejsou to ty originály od Nespresso, jo? Je to normálně Jacobs. No, tak co jsem chtěla. Chtěla jsem si teďka vzít jednu. Vzít si jednu a udělat si kafe, zatímco Adula spí. To udělalo fakt úplně krásnou takovou pěnu. Takže já si ho jdu tady odnést k počítači. To je taková moje kancelář, jak se Paul ze mě směje, že mám tady prostě kancelář. No, jako zlepšila jsem si, ne? Polepšila jsem si. V tom starém hotelu to nebyla taková hezká kancelář. No a ještě k tomu našemu bytu. Zítra je vlastně sobota, protože jsem vám říkala, že dneska je pátek a zítra jde Paul podepisovat smlouvu. Jde tam s ním vlastně jeden kolega, který je Němec a aby se ujistil, že to všechno proběhne tak, jak má. My máme i přeloženou smlouvu, musím říct, že ta smlouva je opravdu jako... Maria. Tady zase zvoní, to bude určitě úklidová služba. Mám tady paní uklízečku. Tak jsem chtěla říct, že ta smlouva je opravdu jako profesionálně udělaná. On i ten majitel toho bytu je vlastně nějaký... On jakoby vlastní několik bytů a domů, ty pronajímá, ale jeho vlastně práce je ta, že pomáhá firmám dělat smlouvy a umí se v tom pohybovat, jo. A tak detailně uvedenou smlouvu, jak máme my, jsem teda za celou dobu v Irsku nezažila. A i Paul jako říkal, že to je udělané skvěle, je tam všechno rozepsané úplně do detailu a hlavně je tam... Tady mám asi otevřené dveře od balkonu. No, je tam vlastně i napsáno, že my v tom bytě máme kuchyň a tu kuchyň si jakoby pronajímáme a je to v rámci toho pronájmu, stojí to 50 euro měsíčně, jo. Takže jako všechno je to tam detailně rozepsané a ten majitel byl tak super, že mu stačí opravdu jenom měsíční výpovědní lhuta, že mu dáme vidět měsíc dopředu, kdy odcházíme. Což ani jeden z těch polových kolegů nemá takové podmínky, jo. Všichni to mají trošku horší než my, takže já jsem říkala, anděl stál při nás, protože bychom dostali úplně skvělý byt se skvělýma podmínkama. No, takže tak. Já tam nechám paní uklízečku uklízet a jdu si vyřídit e-maily. Paní uklízečka odešla a Adámek se probudil teď. Přišel taťka, který si šel zase lehnout, protože on jakoby v pátek končí opravdu brzo, takže teď máme nějak po druhé hodině a on je už doma, tak si šel na chvilku lehnout. Vám řeknu, že mě je teď úplně trapně, protože
nám ta paní uklízečka tady umyla i nádobí, jo. Jako já jsem si nemyslela, že bude umývat nádobí. Myslela, že nám tady právě jako vysaje a vůbec jsem nepočítala s tím, že se bude dotýkat nádobí. Každopádně to tu nádherně voní, protože oni asi používají nějaké ty přípravky, které vám to tady provoní. Takže to tady krásně voní zase. A ještě se jdu mrknout na koupelnu. No a tady v koupelně teda, když se dívám, já jsem myslela, že rozbila tady to, jak jsem slyšela, že něco spadlo. Dala nám tady nové mýdlo, tak to nám ani nemusela dávat nové mýdlo. My jsme pořád měli to staré, nevyužité celé. Měli jsme to rozbalené, ale nebylo to využité, tak to je škoda. Jako já vím, že někdo se na to potrpí, ale já si myslím, že to je škoda vyhazovat, když prostě máte pořád ještě dobré mýdlo. Nám tady přidala další tady ty šampóny, taky krém. Přidala nám tady pár tady těch ručníčků. No a je to tady všechno vyleštěno. No a teď chci poděkovat Veronice, nebudu říkat příjmení, ale psala mi komentář nedávno, že tady můžu najít v DMku bavlněné čepičky pro děti a je to pravda. Já totiž jsem strašně dlouhou dobu zaháněla klasickou bavlněnou čepku pro Adama na podzim. V Irsku jsem to nebyla schopná najít. Buď tam měli takové ty flísové, ale to jsou už hodně teplé. Já jsem chtěla takovou tu klasickou bavlněnou. Tak nevím, jestli jsem tak jako blbá, nebo jsem se dívala na špatná místa, i když já jsem se dívala všude, kde byla možnost. A nikdy jsem nenašla. No a měla pravdu, protože my jsme byli v DMku s Adulou a včera. A tam byl stojan, kde byly teda bavlněné čepky a i takové ty na krk šály, které ale můžete použít taky jako čepku nebo jako čelenku. No a já jsem mu teda vybrala čepku. Tady takovou krásnou s autíčkama, měli tam i s motorkama a mají trochu větší, takže mu vydrží hodně dlouho. Stála nějak 7 euro, přes 7 euro, 7,50 myslím, a teda jsem z ní nadšená, protože fakticky jsem chtěla něco lehkého. Ne hnedka mu strkat na hlavu teplou čepici, jakmile se trošku ochladí. Takže tady to je úplně ideální na jaro a na podzim. Takže děkuji ještě jednou Veronice, že mi vlastně napsala, abych se mrkla do DMka, protože mi to nenapadlo. V Česku, co vím, tak v DMku není oblečení, aspoň ne v tom DMku, které my máme ve městě. No a tady to DMko má i oblečení pro děti, takže to tam měli. A Gadula už odešel a já jdu taky, počkej na mě, Adamku, počkej na maminku. No kde jsi? Musíš na mě počkat. Už to zmáčknul? No ty jsi šikovný. Tak, taťka půjde do posilky a my jdeme za kachničkama, že? Tak, šup. No, výborně. Tu svítí slunko, ale nechtěl jsem mi brát svetr, no, tak jsem si vzala tady to. Tak uvidíme, jestli mě v tom nebude horko, že? Jestli jo, tak se mamka zase vyzlikne. Tak, jsme tady. Výborně. Tak, když zmačknu to tlačítko? Jo. Tady tě to baví, že? Mačkat všechna tlačítka. Super. Tak jak vidíte, já jsem vylezla a hnedka jsem si sundávala bundu, protože zase je mi horko. My jsme se zašli na zmrzku, já mám tady tu mangovou a je fakt vynikající. Jak kdyby jsem jedla mango. A Adam má... Jakou máš ty, Adulko? Broskvovou. Ty miluješ broskve, že? Tak papej. Bye bye. Bye bye. Hello. Hello. Papej zmrzlinku. No, takže jsme tam byli včera. Já jsem měla včera peanut butter a ta byla vynikající. Ta byla fakt s celýma opraženýma burákama. A takovýma jako malinkýma oplatkama ve tvaru mini kuliček. Vypadalo to jak polystyrena, byla to oplatka. A Adam měl včera taky nějakou, takže v té době tam chodíme. Big water, ano, big wovo. Čachy, čachy, ano. O, dívej. Taková big wovo. Co? Kolo. Šíš kolo jede. O, mám mýl.
Man má wheel, ano. Jsme u Kačinek a Důlko a já vám děkuji za sledování, ukončíme to zde. Doufám, že se vám vlog líbil. Mějte se moc hezky, pokud byste nás chtěli začít sledovat i jinde než na YouTube, tak máte možnost na Instagramu nebo na Facebooku, odkazy jsou dole v popisku pod videem nebo v informacích tohoto kanálu. A my už tady za dámkem zaparkujeme, jdeme tady za rybama a za kačenkama. No a to je všechno pro dnešek. Mějte se moc krásně a ahoj! Pa.